Kdo by neznal Dádu Patrasovou, oblíbenou Xenii z Arabely, krásnou Káťu ze seriálu Návštěvníci nebo zpěvačku, která prováděla většinu dnes už dospělých jejich dětstvím. A právě Dagmar je hostem dnešního dílu U tebe nebo u mě. A já musím říct, že se moc těším, protože Dáda je úžasná kuchařka, takže se i najím. O Dádě vím, že pochází z umělecké rodiny. Tatínek hrál na harfu a maminka zpívala. Dáda si ale vybrala herectví. Tatínek mě od toho hnal. Před kamerou stála poprvé už v 17 letech a od té doby natočila bezpočet filmů a seriálů. První filmovou roli jsem dostala, když jsem byla v prvním ročníku na konzervatoři. 35 let je vdaná za Felixe Slováčka, ale jejich manželství právě prochází krizí. Prostě ty mrchy hrajou líp než ty hodný. Měla jsem u toho zůstat. Je maminkou dnes už dospělých dětí, Felixe a Aničky. Když máma uvaří, tak je to super, protože vaří skvěle. A je také dvojnásobnou babičkou. Vzhledem k povolání hlídací babička moc nejsem. Dáda právě teď stojí na prahu nového života. Na povídání o tom všem jsem moc zvědavá. Já musím říct, že k Dádě Patrasové se strašně těším. A nejen proto, že se známe, ale i proto, že vím, že má dva psy a jednu kočku. A jsem ráda, že mě pozvala právě k sobě domů. Tak, jdeme na to. Baf! Ahoj, to je Dáda. Ahoj, kočičko. Ahoj. Tak pojď dál. Děkuju za pozvání. Děkuju. Tak prosím. Děkuju. Je, to jsou hezký obrazy. No. Počkej, inflagranty. Inflagranty, no. Co to je? To jsem dostala. Jako vím, co je inflagranty, ale z toho obrazu mi to není úplně Dáduško jasný. To jsem dostala k narozeninám od Ivana Mládka. Tak tohle je Felix, tohle je Vito, to jsem já a to je nějaká svatební fotografie. Ivan teď maluje takovýmhle stylem. A to je strašně vtipný, je to vtipný, ale no. To je hezký obraz. A tohle je dobrý takhle. Jo. Evidentně nestojíš. Tamhle to jsem nechala namalovat taky Ivanem Mládkem pro Felixe, protože on má rád blondýny, tak jim takhle vyhrává, tak jsem o to. Takže obraz plný blondýn. Ano. A tohle se mi líbí, to je veselý, to je hezký. To je od pana Michálka a představ si, že to maloval rekvizitář z televize na burze. Vážně. Tak to je hodně talentovaný, to je krásný. Hrozně hezký to je. Nádherný, veselý, pozitivní, krásný. A ten taky, to je taky Ema krásný. Srdcová. Ano, znám. A pěkný. To je Anička. To malovala Anička? No. Vážně? No, to i to. Zase multitalent. Anička je multitalent, Anička strašně dobře maluje a od malička jí to baví. Pořád s pastelkama. Je šikovná. A namalovala mi spoustu nádherných obrázků. Šikulka. Dádo, tak co? Jdeme dál. Tak jo. Dádo, já jsem si dovolila tady za náš pořad ti přinést dárečky, tak jestli se neurazíš, jsou tam takový dobrutky. Jejda. Děkuju moc krát. Andělské pralinky. Ano, vínko a Domovy slavných. Já nevím, jestli tam náhodou nejseš. To se pak podíváme, veď. Děkuju moc krát. Nemaj zač. Dádo, jsme tady teď v kanceláři, v tvojí kanceláři, kde teda pracuje i tvoje manažerka. Je to dobrý mít kancelář doma ve svém vlastním domě? Ne. Ne? Proč? Na jednu stranu je to nepohodlný nemít kancelář doma, protože takhle sejdu schody. A na druhou stranu vlastně je to i ztráta soukromí. Na jednu stranu tam chodí hodně lidí. Zpěváci, herci, skladatelé. To je pravda. Ráda přijímáš návštěvy? Ráda.
Ráda. Mm-hmm. A radši přijímáš ty pracovní, anebo ty soukromí? No tak samozřejmě, jak koho. Když to porovnáš s bydlením v takovémhle velkém domě. Ale to není zase velký dům. Mně se zdá hrozně velký. Díky. Mně se zdá hrozně velký i zvenku, se mi zdá velký. Ne, to asi zdání klame, tady je, to zase tak velký není, ale bydlela jsem v bytě na Starém městě v Břehové ulici a byl to nádherný byt se štukovanými stropy, se skleněnými vyplněmi mezi dveřmi. S parketama a byl prostě naproti židovskému hřbitovu a po tom bytě se mi strašně stýská. To se nedivím. A tam jsi bydlela sama, anebo jsi tam bydlela ještě s rodičema? Tam jsem prožila dětství s rodičema. Aha, takhle, takže ty jsi prostě pražský bytový dítě, jo. Dá se říct, i když ve starším, věřím, že krásném domě. Dádo, co se týká té vaší chalupy, neměla jsi někdy jako takovou touhu tam třeba zůstat, úplně se tam odsunout z té Prahy? To jo, protože tam je neskutečný klid, neskutečná krásná příroda, tam za plotem procházejí srny. Aha. Bohužel taky kanci. No, to jsou trošku nebezpečné. No, se rozmnožili a je to tam, milujeme to tam všichni. Takže se tam sjíždíte úplně všichni. A v tomhle domě žiješ jak dlouho tady v Praze? V tomhle domě žiju skoro 35 let. To už je dlouhá doba. Takže jsi tady i vychovala děti? Ano. Je to tak, obě dvě? Ano. Vlastně, kdy děti vylítly z hnízda, to mě vlastně zajímá, jak dlouho už jsi... Jakoby dá se říct sama. Tak Felix jsem vylítnul z hnízda před asi 6 lety. Aha. A Anička to už bude rok asi tak. Aha. A jak jsi to brala? Protože já věřím tomu jako máma, že to musí být hrozně těžký. Já si to teda úplně zatím nedokážu představit. Doufám, že to bude za strašně dlouho. Ale jednou k tomu dojde. Jak jsi to brala? Bylo ti to líto? Nebo naopak si řekla, jo, konečně, prostě, ne. Konečně jedno, konečně druhý? Samozřejmě, že se mi po nich stýskalo ze začátku, teda úplně krutě. No, ale oni často chodí domů, takže to tak. Jako, když já jedu do práce, tak jsem je taky musela opouštět. A... Jo. Takže oni se vracejí. Oni se vracejí. Vracejí a jim tady u mámy. Dobře, protože máma dobře vaří, máma se postará, je to tak, když je potřeba. Tak. Dádo, jaká místnost v domě je pro tebe důležitá nebo nejoblíbenější? No tak všude, kde jsem bydlela, tak to byla vždycky kuchyň. Chci si jít podívat? No strašně ráda. Tak pojď. Děkuju. Dádo, jsme u tebe v kuchyni. Ano. A já vidím, že ty máš oddělenou od tvojí obývací části. Vyhovuje ti to? Vyhovuje. Ono to tak jako se ty kuchyně dřív stavěly, ano. Že? A mám tady okýnko. Tady je okýnko? Mm-hmm. Jo, takže na ně můžeš koukat a když nechceš, tak si ho prostě zavřeš a máš klid. To je tak? Moje okýnko, ale z druhé strany si tam Felix udělal bar. Jo, tak, takže on si tam pije a ty si vaříš. Já si tady je vařím. To tak. Dádo, a ty vaříš sama nebo ti někdo pomáhá? Domácnosti. Když mám čas, vlastně vařím sama. A jinak mě pomáhá třeba Anička nebo Felix malej. Takže vaří oba? No. To je úžasný. To vlastně. Je. No, protože jsi to naučila? No, malej Felix, ten prostě miluje vaření a od malička prostě byl kuchyňka. Takže rád vaří. Co nás čeká dneska? Co ti můžu pomoct? No tak my si uděláme... Na tvůj počest krevetky, protože vím, že je máš ráda. A uděláme si je na olivovém oleji, na pálivých papričkách, na česneku, bazalka. Jo. Tak, jdem je do to toho. Rychlý. A já jdu nakrát bagety. Jo, a česnek. A pomůžu ti ještě ty další věci. Dádo, to, že jsi dobrá kuchařka, to se samozřejmě ví. Umíš se i sama pochválit? Já jsem výborná kuchařka.
Je, Felix, ahoj, čau. Tady to nějak začíná vonět. No, tady to začíná vonět, protože tvoje maminka, šikovná kuchařka, začala vařit právě. Já jí pomáhám tady s bagetou. Mm-hmm. Felix, no pojď nám pomoct. No dobře, a co mám dělat? Na kraji česnek. Kraji česnek, kraji bagety, na kraji čili. Já vždycky dělám tady tu špinavou práci. Já jí tam dávám celku teda jako. No, jo, jasně, jasně. Felixi, ty pomáháš mamče, vaříš rád? No, vaříval jsem s ní často. Mamka si tě právě chválí strašně. A hlavně na chalupě třeba, když jsme. No, to je pohodička. Tam si to užíváme vyloženě. Je nějaký třeba recept, který opravdu si jako od mamky převzal a vaříš ho doma pro svoje děti? V podstatě všechny recepty, které umím, tak jsem se naučil od mámy. To je hezký. Posledně jsem musela dělat jazyky v hořčiční omáčce, viď? Tady budete vařit asi krevety, že jo? To tak vypadá. Přesně. Takže to taky, to je skvělý. Pak třeba výborný guláš je se zázvorem. Guláš se zázvorem, to je takový rodinný recept. Felixi, a ty, já vím, že máš dva kluky, jeden je moc malinký na to ještě, aby začal vařit, ale ten starší, tomu bude 7, už začíná vařit s tebou? No tak on všechno chce dělat se mnou, že jo, to prostě ty děti tak mají a vaří, chce pomáhat, ale i ten malej, já jsem koupil takovou krásnou učící věž pro malýho, pro toho nejmladšího. A ten už vlastně stojí a už se vlastně takhle na to kouká, jako tam Míša vaří a vlastně se to učí všechno a je to skvělá věc a on už vlastně teda taky pomáhá, vaří to, dá mu tam hrnec a on si vezme nějaký cokoliv napadne a už jako vaří. No a malej ten druhej, ten taky, ten už se zapojuje. To je dobrý. Felixi, jak ty chodíš často takhle k mamče na jídlo? Nebo chodíte? No, když se zadaří a vaří. Tak, co to řekl, když se zadaří a vaří? Já myslela, že mamka vaří každý den. No, a to nevařím teda každý den. To bohužel ne, ale když máma vaří, tak je to super, protože vaří skvěle. Tak mě teď zajímá, jak je to třeba s návštěvama. Já jsem totiž zjistila, že mě třeba hrozně vadí chodit k někomu na návštěvu, že mi to vlastně unavuje. No. A že jsem ráda doma a jsem radši, když teda ta návštěva přijde k nám. Jak to máte vy? No. Dáduš, jak to máte? Já taky. Že jo? Že si nikam nechce? Ne. A pak zvedat se zase a odcházet domů, třeba někdy v noci, tak to je prostě není pohodlný. Já si ráda zavařím. Že jo? No, že to radši připravíš pro ty ostatní. Felix, a ty to máš jak? Já taky jsem radši doma, protože tam mám všechno po ruce, vím, co, jako, kam sáhnout, že jo? Aha. Ale nevadí mi i někam jít. Jako. Felix, a tvoje přítelkyně vaří? Jo, strašně. Strašně dobře. Jo, strašně. Strašně dobře. Strašně dobře. To je úžasný, tak když se sejdou dva, který vařej, v té domácnosti vážně. Že jednou uvaří ten, druhý, po druhý uvaří ten. Já vařím ty věci, které ona vařit nechce, čili stejky, guláš. To ale obecně ženský tolik nedělají, to je pravda. Felixi, čím jsi chtěl být jako dítě? Kuchařem. A seš kuchařem? Ne, nejsem. Ale mám bratrance z maminý strany. To je šéf kuchař. Marek Patras, který vařil i u pana Polreicha. Výborný šéf kuchař. No, toho se to naučil. To je bratranec maminky. To je můj synovec. Synovec. Jo. Ale z jiného kolena. Jasně. Že, z tatínkový strany. To byl brácha jeho tatínka. Ano. A ten měl syna. Ten měl syna. Mýho bratrance. A úžasně vaří, takže to. Ale já jsem to chtěl dělat, ale naštěstí jsem zůstal u té muziky, protože ta kuchařina je přece jenom trošku náročnější. Myslíš? No, tak. No, Felixi, vzhledem k tomu, že nevím. Vím, kde všude hraješ, tak nevím, jestli ta kuchařina je náročnější. No, tak já hraju v divadle Semafor, divadle Na Jezerce, Kalichu, Vibernii,
Takže tam máme různý muzikály a různý činohry. Hmm. A potom samozřejmě v koncertu s kamarádem. Jasně. Slávou Grochovským, výborným klavíristou. A byli jsme třeba v Americe, teď jsme měli krásný turné, nebo různě po republice. Mám teď krásný koncert s jedním americkým klavíristou, který budu dirigovat se symfoniákem, takže na to se taky těším. To je hezký. Jak to všechno stíháš? To skloubit s tou rodinou, to není úplně jednoduchý. Není, no, ale tak mám... Je mladé. A mají talentovanýho tátu děti, no, holt, no. Prostě to tak je. Tak, jako. Přesně tak. No. Tak, ale když to neřekne nikdo, ty to řekneš. Já to prostě řeknu. Je to tak. A teď mě zajímá, jestli tě táta s mamkou třeba zrazovali od toho, co děláš teď. Jestli nechtěli, aby si dělal něco trošku jiného. Naopak. Mě do toho nutili. No tak do klarinetu jsme ho nutili. Nutili mě do toho, do všeho. Ale on byl komedián, on se mnou jezdil na zájezdy a hrál. Jo. To byl malý. Jo. Ale nutili mě zaplať pambu. Děti se musí nutit. Ano, no trošku jo. Je to dělá jako problém, ale je to tak. Musí. Je to tak, no. Je to tak. Buď to jim to úplně zhnusíš. Což se může stát. To se stane. A nebo naopak. To se stane naopak, určitě. Prostě to bylo... Rodinný srazy, jestli si jako zaspíváte, nebo si prostě zahrajete, jak to funguje? Ale nezaspíváme si a nezahrajeme si. Doma. Doma ne. Ale když jsou Velikonoce, tak snažíme jet na chalupu a tam držíme tradici pomlásky. Tam prostě chodíme. Takže ve velkým. Ve velkým, no. Ono tam není naštěstí hodně chalup. Takže, takže dojdete po dvou. Dojdeme ještě po dvou. A tam si to... Tam si to užívají. Když nehraje... Chodíš s klukama, svejma. Chodím. Chodíš s klukama, no. To je hezký, ale... To je a s kámošem, ať tam má spoustu kamarádů. Sousedi tam jsou skvělí. Soused tam má i jehňata. Jo. Takže vždycky zabije jehně. Ať peče se jehňata. Dělá se úžasně. S nádivkou. Nádivkou. Dala jsi tam to máslo? My kecáme, mňám. Tak, drž tady ušky. Pepř tam nebude? Ne. Je tam paprika pálivá. Je tam paprika, jo. A k tomu se špagety hodí, že jo? No. Ale víš co, Felixi, promiň, my jsme na dietě. Jo, takže... No. Chlebíček. Nenápadně, ale jenom, aby to nebylo vidět. Dobře, tak já ti to nandám, jo? Nandy, Alici. Super. Dádo, tvůj tatínek byl harfenista a maminka sborová zpěvačka, je to tak? Zpívala v Českém pěveckém filharmonickém sboru. Mm-hmm. A mě zajímá, jestli ti rodiče vedli k tomu, aby jsi byla muzikantka, anebo jestli tě tlačili třeba do něčeho trošku jiného? Tak tatínek mě od toho hnal. Vážně? No, protože on říkal, že jako já jsem měla takový tendence, že bych si to zkusila na harfu, protože mě se to líbilo. No. A hrozně ráda jsem ho pozorovala, když cvičil. No a táta říkal, že to musí být svatá trpělivost a dennodenní dřina. A že ať si vyberu něco jiného. Co jsi nakonec vybrala? Kam ti to táhlo? No to bylo trošku z bláta do louže, protože jsem dělala tajně přijímačky na konzervatoř, na hudebně dramatický obor. Proč tajný? Protože táta to zakázal. Vážně? No on prostě nechtěl, abych vůbec v branži byla. Ty na tajňačku jsi šla udělat přijímačky. Maminka věděla teda. A maminka věděla, že s maminkou jste byli kámošky, předpokládám. To jste byli asi semknutý, jedna ruka. Jo, ta mě kryla. Ta ti kryla. jak to vypadalo ta situace, když se třeba tatínek dozvěděl, že si ty přijímačky dělala? No ono to bylo hrozně dramatický, protože my jsme měli... Ne, rozehřívací třídu, pak byla ta zkušebna, kde jsme se předváděli a vedle té rozehřívací třídy měl třídu on a dělal tam přijímačky na harfu.
Ne, ne. Ano. Takže já jsem vždycky prostě musela se plížit, když mě volali. Opatrně. Opatrně, no. Pak se to dozvěděl takovým zvláštním způsobem, že pan doktor Pixa, který tam učil, si šel dát cigárko před školu a potkal pana Černýho, což byl tatínkův kolega z Filharmonie. A říká, vy tady máme, teď byla šikovná holka, nějaká Patrasová. A on říkal, Dagmar, ten pan Černý. A říkal, no, a tu berete jí? No jasně, tu berem. A takhle se tatínek přes toho pana Černýho pak dozvěděl, že jsem dělala přijímačky. A to ještě neskončilo, protože tatínek šel za panem ředitelem Tausingrem, tehdy tam byl. A řekl, že se nepřeje, abych na té škole studovala. Že to prostě až nepřeje. Tak. Jo. No a to vygradovalo tím, že pan ředitel říká, tak stejně první rok zkušební, když to nepůjde, no tak prostě stejně by nemohla postoupit. A táta říká, tak to teda ne, tak dávám výpověď. Ne. Jo. Až takhle to tatínek hrotil. To muselo být docela nepříjemný, je to tak? Hrotil a trvalo mu to rok, než se s tím smířil. Ale smířil. Tak jo. Pak si mu mě vystřihoval recenze a články. Takže byl to vlastně potom ve finále pyšnej táta na to, že jeho dcera jde vlastně v jeho šlépějích. Ano, zlomila ho akorát vlastně premiéra jednoho filmu. Tehdy se to jmenovalo 650 neomluvených hodin. To jsem hrála s Vláďou Dlouhým. Ano. A to prostě, když viděl, že to někam se posouvá, no tak se smířil. Tak se s tím smířil. Dádo, já vím, že ty jsi byla i gymnastka, že jsi hodně sportovala. Ano. Mě zajímá, jakou gymnastiku jsi dělala tedy. Sportovní gymnastiku. A atletiku. A jak dlouho jsi dělala gymnastiku? To jsem dělala od svých 4 let a dělala jsem ji tak do 12. To je úžasné. No a zase smůla, protože jsem chtěla jít na sportovní školu na Štrsmajerovo náměstí. Tam jsem dělala přijímačky. Předpokládám, že udělala. Dělala, maminka mě to nedovolila. Protože říkala, že vlastně gymnastky a sportovkyně, že třeba můžou mít i špatný porod a tak měla takovouhle představu. Takže já jsem byla zklamaná, protože jsem se tam dostala a chtěla si tam. Chtěla jsem tam. To je škoda. A pak se to ve mně zlomilo. A pak jsem vlastně v těch 12 jsem přestávala s tím sportem. To je škoda. To je brzo. Vlastně jako, když ještě navíc, ještě to bavilo. Takže rodiče ti takhle bránili. Tatínek teda ve přijímačkách na konzervatoř, maminka v přijímačkách na sportovní školu. Nakonec mě zajímá, jestli jsi spokojená tam, kam tě vlastně vítr zavál. Jestli jsi s tím spokojená, jestli jsi ráda za to, co děláš. Tak já jsem potom byla v divadle Semafor. Od 3. ročníku na konzervatoři jsem tam dostala angažmá. Tam jsem to strašně milovala, miluju dodnes. A teď tam hrajou moje děti. Ale pozor, bez protekce. To je úžasný. Což je nádherný. No a potom nastal takový zlom, kdy jsem vlastně tady udělala první desku pro děti. Písničkovou. Jmenovala se Pasu, pasu, písničky. To já vím, já ji znám. Jo. No a ta deska se líbila dětem hrozně moc. A tak to potom postupně nastartovalo jiný směr, než jaký byl předtím. Ano, ano. Chytila jsem na pazece šížalu, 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 to protože utíkala pomalu. Dádo, zmiňovali jsme tady děti a tvojí práci s dětma. Jak vlastně vznikla Žížala Julie? No. Že tu známe všichni. Znají i moje děti znají. Jo? Je to prostě, dědí se to, Žížala Julie se dědí z generace na generaci. Takhle bych to řekla, protože to je velmi úspěšné. Jak to vzniklo?
Musím říct, že vznikla v písničce, kterou napsal Ondřej Suchý. A já si ji pak nechala zhmotnit. Vymyslela jsem si její podobu. No a Žížala byla na světě a ta písnička Chytila jsem na pozice Žížalu, ta se hrála dokonce v rozhlase. Ten pořád, vždy. Jako tenkrát, jo. A, tak vzniklo spousta krásných písniček. Mám od Ivana Malátka třeba, mám pár písniček od Jardy Uhlíře, Zdenka Sviráka. Ty jsi hrála, pro mě jsou to takové kultovní věci a musím říct, že jsem si dokonce i nakoupila a svým dětem jsem nakoupila DVDčka Arabely. Ty jsi tam hrála pro mě úžasnou negativní roli Ksenie. Byla to prostě mrcha, co si budeme říkat, ale krásná mrcha. A vedle ní ta Arabela tak trošku jako, já to nemyslím jako ošklivě, ale trošku pokulhávala. Ona mě vlastně jako nebavila. Ona byla jakoby proti tobě taková nudná, taková hodná, taková sladká. No, ono se ty mrchy hrajou líp než ty hodný. Takže jo, když je někdo hodnej, unilej, tím pádem kladnej, že jo, tak si zase moc nezahraje, jako když je někdo bestie. A tam, tam očekáváš, co bude. Ale ty Ksenie, tam si nikdy nevěděla, co ona zase vymyslí. Jak jsem vylibal ten její manžel, ano. No tak toho se milovala taky, on byl úžasný. A jak ty jsi ho tepala, prostě to bylo úplně perfektní. Měla jsem u toho zůstat. Měla, no. Ale ono v tom životě je to jinak, viď? No jasně. Ale zlatý pan Vodlíček a pan Macourek, prostě. To jste si museli strašně užívat. To nádherný to bylo. Dádo, pamatuješ si třeba na honorář? V té době mě to strašně zajímá, jakoby, když se to pak porovná s tím, s těma dnešníma honorářema, tak mě to jakoby zajímá, jaká ta částka třeba byla za ten natáčecí den, nebo jestli se to tak počítá, jestli to bylo za natáčecí den, ano. Nebo za celý vlastně díl, nebo jak to bylo? Bylo to za natáčecí den a já jsem měla 320 korun. A ještě tady máme návštěvníky, který nemůžu samozřejmě opominout, protože to je zase další pro mě kultovní věc, kterou naprosto miluju. To byla role Káti? Ano. Káťa. Prostě když jste vařili amarouny. Vlastně jsem měla celé jméno Emilia Fernandez. Emilia Fernandez. Co mi delfíni, řekl předseda Rady obrany moří Myrtil 5. Jak se ti to hrálo? Taková no bezvadně, protože když je něco dobře napsaný, tak se to hraje strašně dobře a samo. A ve skvělý společnosti kolegů a štábu bylo to prostě nádherný. A amarouny se vymýšlely třeba na místě, nebo to bylo ve scénáři, že prostě se tam dá takováhle kostička, že se z toho uvaří jídlo, že to bylo ve scénáři. Vlastně tam kouzil pan Švankmajer, že jo, s amarounama. Ráda pracuješ podle scénáře, a nebo i ráda improvizuješ, že třeba na place se opravdu vymýšlí nové věci a nové forky a vlastně na to třeba nemůžeš být připravená, takže si tam dáváš svůj text, který samozřejmě musí zahrát několikrát za sebou, takže je to samozřejmě třeba trochu těžší, ale někdo to má rád. Jak to máš ty? No tak já jsem vyšla ze skvělé školy pana Jiřího Suchýho a tam je improvizace prostě na bílé dni. Tam prostě tam jsem se naučila improvizovat. Takže mě to i baví a pak, když je to přínosem k tomu filmu nebo k tomu seriálu, tak je to fajn. Taky záleží na režisérovi a celkově, že někteří scenáristé to nemají rádi, když se odchýlíš a někteří to zase vítají. Takže to je případ od případu.
Ráda, ty si říká, že maminka ti tvrdila, že vlastně gymnastky nebo vrcholové sportovkyně, že pak mají třeba těžký porod. Hmm. Potvrdilo se to, i když teda potom si už ten sport nedělala, tak měla jsi třeba těžký porod nebo těžký porody? Měla. Ona měla pravdu, veď? Asi měla pravdu, já jsem měla, ten první porod byl velmi těžký. Mm-hmm. Jsem přenášela a bylo to, byly tam takové okolnosti, no a nechci o tom mluvit, ale druhý porod už šel císařským řezem. Mm-hmm. Takže ten první nakonec, ne? Ten šel? Ten šel taky. Taky. No, ale to bylo za minutu 12. Hmm. Já do nápodobně. Tam to bylo, to jsem nedělala gymnastiku. Hmm. No, tam jsem skoro měsíc ležela v té nemocnici. Až takhle. Hmm. Tak to já ne, tak to já jsem nakonec jako byla v pohodě, ale jestli jsi to teda měla tak a tak, to asi muselo být opravdu hodně náročný. A malej Felix, když se narodil, tak byl v pořádku, víš, jak se takový měří, takový ty Apgar score, nebo já nevím, jak se to jmenuje, tak bylo to všechno v pořádku? Jo, bylo. Jo, takže děti byly v pohodě, ale ty ne. Až na to, že já jsem nedostala antibiotika po tom císařském řezu, a tak jsem tam měla právě komplikace a musela jsem tam ležet měsíc. Felix byl s Karlem v Německu. Aha. A přijel na otočku podívat. Hmm. No a po měsíci vlastně byl pořád na turné, takže mě odvezl fotograf Miloš Schmidberger. Miloš je známe. Ano. Takže Miloš si tě nakonec odvezl. Nakonec se mě odvezl z porodnice. Odvezl Miloš. Byla jsi často sama? Ano. Často sama. Takže se dá říct, že na ty děti, nebo s těma dětma ti tak úplně nikdo nepomáhal. Že to bylo spíš na tobě. Mě pomáhala maminka. Mamka. No a tatínek. Hmm. Ale Felix ten hodně jezdil po světě právě s Karlem. A potom se stal šéfdirigentem Big Bandu Českého rozhlasu, takže jako ten byl pořád pryč. Když jsme u Felixe, Dáro, vy jste spolu 35 let manžela, je to tak? Jo, teď máme výročí v březnu. Dáro, promiň, já se nemůžu nezeptat, jak ho oslavíte. Ne, dobře, no. Chápu to. Bydlíte spolu nebo ne? No tak Felix se tady vyskytuje. Včera tady byl celý den. Celou neděli tady strávil. Se tváříš tak. No, celou neděli tady strávil. No. Tvrdí, že sem chodí, prostě, že tady má věci a že máme tady agenturu. Vy máte ještě vlastně tady agenturu společnou. Jasně. Tak asi takhle. A po té pracovní stránce vám to klape? Dá se pracovat vlastně s člověkem, s kterým už třeba úplně tak nejseš? No, jako se. Už se vůbec jako nestarám o moji práci. Takže jsi na to sama. První filmovou roli jsem dostala, když jsem byla v prvním ročníku na konzervatoři. Co to bylo za roli? 30 panen a Pythagoras. Ano, jak jsi to užívala? Řekni mi ty pocity, protože já musím říct, že ty moje pocity z toho prvního natáčení, jakoby skoro prvního většího, to byly ty báječné léta pod psa, tak já musím říct, že to je nezapomenutelný. Pro mě je to tak něco nádherného, když si na to vzpomenu, tak by mě zajímalo, jak jsi to prožívala ty. Tak mě už se jako malou holku vybírali filmaři, když jsem dělala v televizi Chudé dítě jsem hrála jednou. Jednou jsem byla v recitálu Valdy Matušky a také v recitálu Vaška Neckáře. A bylo to strašně fajn, protože kamera, že jo, a bylo nás tam hodně dětí a bylo to krásné, takže já už jsem jako trošičku byla nakažená touhletou nádhernou prací. No a film jsem si užívala, protože jsme to točili v létě, v Gottwaldově tehdejším, dnes už zase zpátky Zlín. Ano. Co první lásky? Jo. To mě zajímá. Byly to třeba takový ty
filmoví partneři, ty první velké lásky, anebo to proběhlo úplně mimo tuhle branži? Proběhlo to mimo branži. Jo. Byla první láska, byla krásná, platonická, byla z vesnice, odkud pochází můj tatínek. Bylo to takové hrozně fajn, krásné randění. Chodili jsme na procházky, chodili jsme k táboráku. A za ruku. A krádli jsme třešně v Třešňovce. A bylo to hrozně fajn. A potom ty další lásky, tak byla nějaká velká právě třeba ta filmová? No pak byla láska, to jsem točila, Expo Česko, Slovensko, Japonsko. A já byla za Česko, Slovensko a za Japonsko byl Shun Danon, japonský herec. Hrozně milý, sympatický a s tím jsem tak malinko randila. Aha. A on pak odjel do Japonska a volával mi hlavně ve 4 ráno. Tak to si musela mít velkou radost ve 4 ráno. Hlavně tatínek, protože ten měl telefon u postele a tehdy byly ještě jasně. Ty telefony. Ty pevný, ty velký pevný. Ano. No a on si mě chtěl brát pořád. Vzpomínáš na něj? A říkáš si třeba někdy, udělala jsem možná chybu. Já jsem nechtěla opouštět prostě rodinu a nechtělo se mi tak daleko. Jako je pravda, že Japonsko je hodně daleko. Je. Že to není na to si zaletět domů, když se ti zachce. A z mé strany to bylo spíš, já jsem tehdy byla na konzervatoři, Expo režíroval Janko Roháč a já jsem byla spíš prostě na začátku všeho a asi on byl zamilovanější než já. To je kolikrát lepší. Víš, no to pak tak jako líp funguje, ale Dádo. Co se týká filmu Smrt stopařek, já ten film miluju, já ho miluju sledovat, když se vždycky bojím samozřejmě a tak dále. Jak si tohle natáčení prožívala? Protože já si myslím, že to muselo být hodně náročný, psychicky náročný i fyzicky, že ty scény jsou opravdu, opravdu hodně divoký. A mě zajímá, jestli ta scéna, kde jste teda točili přímo tu vraždu, jestli jste ji opravdu točili v noci a jak ty jsi to cítila, jak jsi to prožívala, jestli to v tobě třeba zanechalo něco negativního nebo naopak pozitivního, že se z toho třeba poučila a pak si třeba mohla poučit i svoji dceru, že prostě stopem ne? Já jsem nikdy nestopovala. A byla jsem strašně ráda za tenhle ten film. Řekla bych, že to je takový nadčasový film od pana režiséra Poláka. A vlastně tam se používala při tom běhu ruční kamera a kameraman Pepíček Vaniš. A bylo to hrozně fajn. Toho vraha hrál Marek Perepečko, který už je bohužel po smrti. A to byl tak šíleně hodný člověk, ale tak strašně hodný člověk, že tím, jak vypadal, musel byl předurčený hrát zápornou postavu. Ano. Ale jinak to byl hrozně fajn člověk. No a ten běh smrti mojí, to bylo tak, že to se nedalo jako nahrát. To se nedá. To prostě to byl běh smrti. Fuj, plně musí kůži z toho. Dádo, takováhle scéna se točí třeba jak dlouho? Já myslím, že se to točí třeba celou noc jedna scéna. A myslím si, že to tady asi tak bylo. Asi tak, no, přesně. Prostě celou noc. Protože se to muselo vlastně natočit v kuse. Ano. A nebylo to jednoduché. Jednou vyply světla, jednou se něco stalo z naší strany, jako herecky, takže náročný to je. Bylo to náročný. Jak ty sama sebe vnímáš jako sex symbol? No je to tak. Je to tak. Řekni. To se někde píše to nebo psávalo, to už je. Já to tak neberu. A v té době jsi to brala jak?
Bylo ti to příjemný? No, balilo mě hodně kluků. No, k tomu jsem se chtěla právě dostat. No, já si myslím, že to tak funguje. Využívala jsi někdy ty své pozice, ty krásný, sexy, ženský? No, dokonce jsem ji využila v 15 při kreslení, protože my jsme měli takového pana profesora, který, když se rozpovídal, no tak se nekreslilo, že jo. Takže já ho furt zabavovala a k velký radosti celý třídy. Se nekreslilo a nekreslilo se a mohli jste si povídat. Dádo, ty máš velmi talentovaný děti. Velmi talentované děti, obě dvě hrajou spolu, Anička s Felixem spolu hrajou i v Semaforu. V Semaforu hrajou a pak hrajeme všichni tři v Hybernii, ve Sněhové královně a v Alence v Kraji zázraku. Takže tam hrajete všichni tři, to je úžasný. Jaký to je pracovat se svýma dětma? No, my jsme k tomu zaujali takovej jakoby přímo postoj, jakože tam jsme kolegové, a moc si do toho nemluvíme. A na druhou stranu, když potřebovali poradit, tak jsem jim ráda poradila. To a to jsem se tě právě chtěla zeptat, jestli jsi ta mamka, která ty svoje děti jakoby vezme pod křídla a poradí, anebo spíš řekneš, ne, tohle to si vyřešte sami. Jaká seš máma? Vezmu je pod křídla. Ráda, viď. Hmm. No. Je to tak, že i teď, když jsou dospělí, že ty děti se k tobě vracejí, s prosbou třeba právě o tu radu nebo i o pohlazení. Je to tak? Ano, je to tak. A i já, kdybych měla oba rodiče, tak se za nima budu vracet právě pro ty rady, protože člověk se stane vlastně dospělým, až když mu přijde o rodiče. Hmm. Je to tak. To se cítíš jako sirotek i může ti být klidně 40. Ano. A cítíš se sama. Hmm. Jak funguješ jako babička? Jseš hlídací babička? No, řekla bych, že vzhledem k povolání hlídací babička moc nejsem. Mm. A když hlídám, tak prostě je to hrozně fajn. Vaříme a hrajeme si. Ale jinak toho máš hodně, že jseš prostě zaměstnaná. No. Takže není možné, aby si hlídala na plný úvazek. Co se týká těch dvou malých chraubířů od Felixe, přála bys si už, aby třeba i Anička měla dítě? Přece jen je to dcera. A ta dcera se k té mámě možná, teda já to tak cítím, potom v té dospělosti jakoby vrací víc, že vlastně ty děti od té dcery s tou babičkou můžou být třeba častější. Jak to máte? Nebo říkáš jí třeba Aničko, už dělej, já už chci od tebe taky vnoučátka. My to máme dobrý v tom, že bydlíme kousek od sebe. Ano. To jednak. A potom, já myslím, že ta žena, ať je to Anička, nebo jiná žena, musí k tomu mateřství dozrát. A sama to pozná, Když už je to na hranici, viď? A na spadnutí. A na spadnutí. Dádo, já nemůžu samozřejmě zapomenout, a to my jsme spolu točili seriál pro televizi Barrandov. Byla hrozná sranda, viď? No, to bylo skvělý. Úžasný. Ale ty si v té době prožívala velmi náročný, těžký období a týkalo se to právě Aničky. A ono to pak proběhlo, já bych to nezmiňovala, ale proběhlo to v novinách, tak se na to samozřejmě chci zeptat a vím, že to pak dopadlo dobře a tak dále, ale chci se tě zeptat právě na ten pocit. Vím, že Aničce našli nějakou bulku. Je to tak? Dvě. Jak jsi to prožila? Protože já vím, já si samozřejmě pamatuju, že jsme se tam o tom bavili a bylo mi tě strašně líto a samozřejmě i Aničky. Jaký bylo to čekání na ten verdikt, vlastně na to rozhodnutí těch lékařů, nebo rozhodnutí na to zjištění, jestli je to v pořádku? No, já jsem měla strašný strach od ní, hrozně jsem se od ní bála. A naštěstí to bylo nezhoubné. Zaplať pánbu za to, viď? To se ti odechlo. No. Je to tak. No, já říkám, pamatuju si tu situaci. A vím, jaký to je pro mámu, když jejímu dítěti se něco takového děje a nevíš vlastně, jak to dopadne. Máš přítele. Vito se jmenuje? Uh-huh. Vito.
A ty jsi zmiňovala, že i rád vaří. A mě zajímá vlastně jakoby ten váš vztah. Je to vztah na dálku, předpokládám. Je to, on je v Itálii, on žije v Itálii. Jak často se vídáte? No, málo. My se nevídáme často, protože on vlastně jeho práce je v cestovním ruchu a sezona tam začíná prakticky někdy na jaře a končí na podzim. To musí být. No. Lítáš za ním? Lítám a on lítá za mnou. Chodíte spolu na večeře? Mhm. Ráde, ty jsi to řekla tak hezky, zamilovaně. Jak vidíš ten vztah do budoucna mezi vámi? Dá se udržet takovýhle vztah na dálku? Já vím, že vy se znáte x let, že se znáte strašně dlouho s Vitem. My se známe nějakých 19 let. To je dlouho. Ano. To je dlouho. Dá se takovýhle vztah udržet partnersky na dálku? No dá, já bych řekla, když vám, když ti někdo píše denně a denně ti volá a jsem tam proběhne nějaký videohovor, tak vlastně jsem s ním v úzkém kontaktu a pak prostě už záleží na tom, jak kdo má čas. Já, když jsem byla v letě v Itálii, tak jsem se musela třikrát vracet kvůli práci. Dádo, jsi zamilovaná. Jsem. Děkuju. Někdo má moderování, někdo má zpívání, někdo má hraní v seriálu, někdo má hraní ve filmu. Kde ty se tak jako úplně nejradši vidíš? Kde je ti nejlíp? No, tak na jevišti, mezi dětma. Mezi dětma? To jsem se tě právě chtěla zeptat. Já jsem si myslela, že to řekneš. Protože to asi pro tebe musel být docela velký zlom, že vlastně z takového toho opravdu, jak jsem zmiňovala už, sexuálního symbolu, najednou si prostě se tak jako hezky naklonila k těm dětem. A mimochodem ti to jde do dneška velmi, velmi dobře. Jaký to bylo a proč vlastně k tomu došlo? Jako co byl ten impuls k tomu začít pracovat s dětma? No ten impuls, to byla ta deska pro děti, ten zájem dětských diváčků a potom na to logicky navazovala různá vystoupení a mě prostě dostala ta dětská upřímnost, ta čistota, kterou vlastně v dospělosti člověk ztrácí, že jo? No. A tam prostě to šlo plnou dávkou od dětí. Bylo to nádherný. Užasný. Nebo je to pořád ještě nádherný. Dádo, co by si do budoucna sama pro sebe přála? Zdraví. A kde by ses tak viděla za pár let, třeba i za 10? Kde se vidíš? Jak si myslíš, že budeš žít? Nebo co je tvůj sen? No, já si myslím, že člověk nemůže říct dopředu, co by si tak přál. Já bych si přála docela už klid a pohodu, protože ty se poslední roky nedostává.